vstanu v 10 a potom si dám sprchu. Udělám si snídaně a hodím jí do krku. Sednu si na gauč a zahrajem si Xbox. Venku už je hezky, kraťa si a tričko. A když nás už nebaví se koukat na tu telku, tak uděláme drinky a felíme to venku. A kdyby hlad byl, tak rozpálíme grill. Potom je cítit ten vůně naložených stejků. Táš se, jak se mám? Já se mám nejlíp, ležím s drinkem u bazénu ve slunečních brejlích. Nejmíň milion stupňů na mě teď paří. Voda už je horká tak, že se skoro vaří. V tu chvíli mě nezajímá nic. V tu chvíli jsem jenom já a drink. Taky mi v tu chvíli začínají volat kamarádi. Tak to zvedám a říkám, dáme party. Jsem dneska vstal a už jsem věděl, že dnešek nebude jeden z nů, co by jsem jen seděl. A tak se zvedám, volal mi Reggie, ne, já to zmeškám, beru triko a rychle běžím. Na třetí hodinu už stojím u vchodu, natěšený jako dítě na tenhle den, ze kterýho nebude moc vzpomínek a probuzení s otázkou, jestli to nebyl sen. Všichni se baví a my jsme v čele, s pocitem, jako by jsme byli v novém těle. Plno síly, nápadů i odhodlání, bazén se plní, je počasí na koupání. Nic nám tady nechybí a vše do sebe zapadá, ta nejlepší společnost, hudba a super nálada. Takhle to vypadá u naší party, ha, tak co, dáme party?